Boží pokoj, prajem všetkým bratom a sestrám, veľa síl, buďte statoční a na úvod prečítáme Božé slovo. A tak, moji milovaní bratia, buďte pevní, nepohnutelní, rozhodující se v děle pánovo. Vždycky vediac, že naše práca nie je marná v pánovi. Takže vás pozvodujem, abyste se osvědčili, abyste osvědčili věru, a i v týchto, zvláštních časoch. Ještě jsem to úplně nevyhodnotil, co si vlastně myslet o tomto, co se děje, ale bude to témou vlastně i mojej kázně, takže se k tomu dostaneme. Prosím vás, na úvod bych chcel urobit nějaké oznamy alebo nějaké prozby. Hej. Za prvé, víte, že jsme teda rozbehli ty virtuální skupiny, které fakt Většina z nich jde velice dobře, jsou tam připojeni noví lidé a přátelé, takže e, byl to dobrý tah, naučili jsme se velmi, jak se správá e, tato oblast a jak se my máme správať v tom. Ale je pravda, že naši seniory, e, naši seniory teraz mají dvojaký handicap, lebo méně za prvé vycházejí von a za druhé jsou mimo dosahu té komunikace, která preběhá mezi ostatníma, lebo některý z nich, nevravím, že všetci, většina z nich má možnost sledovat, povedzme, kázni a má možnost se připojit na virtuální skupinu, ale ne všetci. Proto teraz všetkých prosím, v mene těchto našich seniorů potřeboval bych som půjčit, nebo Potřebovali bychom požíčat na nějaký čas, co toto bude trvat, alebo darovat mobil. A ten mobil musí splňovat právě to, aby tam bylo možné se připojit na, na internet. Takže ak někdo proto máte srdce a volu, prosím vás o jednoduchý mobil s displejem a s kartou a s nějakým balíkem na internet lebo když dáme tím tím bratom iba mobil, tak víte, musí potom si kartu a, a a celé to, ale akým dáme mobil a naučíme ich urobiť nějakých těch pár operací k tomu, aby se připojili na skupinu, alebo minimálně, aby mohli pož počúvat kázně, alebo moje přihovory, tak tak to bude velice dobré, hej. Takže poprosím o mobily. A druhá věc je Mesto nás vyzvalo k tomu, aby jsme uvolnili, alebo dali kdy v pozici, alebo poslali nějakých pár dobrovolníků pre službu seniorům. Takže poprosím všetkých, kdo k tomu máte svědomí vůlu, nějaké vedení, abyste se, přihlásili. prihlásili buď na, na naše maily, které které avizujeme, alebo dáváme ve alebo nebo na, na telefon k Mišovi Belkovi, který to bude nějak zastřešovat. Takže takže e, vás poprosím, ano, už máme nějakých dobrovolníků, je třeba kooperovat s mestom, e, myslím si, že v, v tento čas bychom skutečně měli e, posloužit, lebo jsme soli a světlom, takže poprosím dobrovolníky. E, Další věc je, bych vám znovu ponuknout knihu, která je podle mě úplně, úplně nebo knihy, úplně nejlepší pro toto období, a to je uzdravující pokrm od Keneta Heigna. Víte, že Kenneth Hagen píše z vlastní zkušenosti, že byl uzdravený z věcerých chorob, velice, velice těžkých chorob, smrtelných a proto veríme i tomu, co vyučuje teda veríme tomu hlavně, že to je Boží slovo, ale víte, že záleží na to, ako kdo vykládá Boží slovo. A já si myslím, že, že, tato kniha, nebo brat Kenneth mal, nebo už zomrel, proto hovorí mal, mal právo vyučovat a celý jeho život si vlastně nesl v tom, v tom duchu, že verí Božemu slovu a že verí v uzdravení. Tato kniha je vynikající a stojí asi 12 euro a já k tomu dávám teraz akci na tento týden. K této knihe dostanete e, knihu Benio Hina. Vítaj Duchu Svatý. Víte, že, že zase je velký, služebník, e, velký služobník, který služí v pomazání Svatého Ducha. Vela z vás bylo na konferenci. A Nech se nám to uplatí balit, zap, zabalíme to spolu a tento týden je možná tato akce. Kenneth Hagen plus Ben Hinn. Dobre, tak já odpovím na nějaké otázky. E, vidím, že sexuální tematika e, je, je problémom, či je vírus, či není vírus, či je vojna, alebo ne. Někdo se pýtá, na, některých, na některé otázky, ako se správať v oblasti sexu. Já na, já na to odpovím velice krátko s touto otázkou, lebo, lebo nemám to rád ty otázky, přiznám se, ale vím, že jsou důležité a prostě třeba se jma, s něma vysporiadat. Je tu e, v jedné otázce otázkou ně, několik. Za prvé e, na orální sex. Co hovorí Biblia? Odpověď je, nič nehovorí. E, e, druhá otázka je otázka styku a mešturace. Toto Biblia zakazuje. Další otázka, či manželé můžou používat ochranu. E, odpověď je jednoznačně ano. E, sex nemusí být iba za účelom splodení dětí, lebo je Biblia hovorí, že s příčinou těchto věcí máme svou ženu, to znamená, a nemáme se v tom ukracovat. Takže tvrdění, že iba za splněním dětí není, není podle mého názoru, ale podle toho, co jako čítáme Bibliu, pravdivá. Ano? Potom je to otázka na sebeukájeně. V žádném případě neodporučujeme, lebo nič nerieší. A člověk se dostane do závislosti, z které se potom celý život. Nemusí dostat, lebo, lebo ak se dostane do závislosti v mladém veku, tak i když ke, se ožení, tak může mít problémy. Neodporučujeme, lebo, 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 hej. Takže jsem se vysporiadal s otázkami hriechů sexuálních. Dobrý den. Ako se, vy, jako se zachovat v případě že přístup k penězům bude mít jen ten, kdo přijme nějaký sledovací náramok na ruku. Počul jsem o tom, že může být zrušená kvůli nákaze hotovost. Tak prosím vás, tato otázka je teda skutečně velice zajímavá. Já jsem se už k tomu vyjádřil, že a sice, že jsem přesvědčený, že každá tato Takáto událost e, je e, předstupeň k, k, k tomu času nebo období, kdy nastoupí Antikrist day. Prosím vás, mě neobliňte ani z, z nějakých konšpirací, toto hovorí Biblia e, úplně otvoreně, poměr, poměrně masívně, e, venuje tomu veľa priestoru. To znamená, že ano, Antikrist nastoupí a nastoupí ta doba, v které s předstihem 2000 rokov, o které hovoril Jan v zjevení. To znamená, že skutečně bude problém kupovat a predávat, čo doteraz nebylo, nebylo myslitelné. Ano, je to, je, to velice reálné, že se bude precházet na na systém platby bezhotovostní úplně už teraz vele, nebo většina operací preběhne bezhotovostně. Já jsem verný, já stále platím hotovostou. nebo e, jsem taky prostě ale ale, ale respektuju to, že, že je bezhotovostní platobný styk a je velice pravděpodobné, že hotovost sa zruší úplně. Hej. E, na tu otázku, co s tím? Čo s, tým? Čo s tým, hej. Na, na, například, keď bude třeba nějaká karta, nějaký náramek a bude zrušená hotovost. A nebo, a nebo, s tím, ak bude třeba nějaký čip? Hej? to je, já si myslím, že, že, ty náramky alebo karty je jednoduchý předstupeň k tomu, aby člověk dostal čip. Víte, že ten, tento znamení má buď na ruke, anebo na čele, s tím, že jsme dlouho nerozuměli, proč by malo být na čele. Teraz to vidíme celkom jednoducho, lebo například se snímá teplota z čela. Okamžitě, okamžitě je možné zjistit, kolko ten člověk má stupňů tělesné teploty a zároveň se od něj budete moct dozvědět úplně všechno. To znamená, na tom displeji toho, toho kdo vás merí, a vám vybeně úplně všechno. Toto je reálné, toto je možné. Já tím nikoho nestraším, ale prostě je to možné. No a ako se zasprávat? Takže můj, po, můj, postoj je, že pokud to nebude spojené s nějakým zaprením pána, ne, to, to teda se dostáváme k té finální fázi zjavení, pokud, to nebude spojené s tím, že já mám volače podpísat, že dostanem náramok hej, za, za, nějakých podměnok, teda pardon, bez podmínek, že dostanu náramok iba na účel platby a samozřejmě i sledování, ale prosím vás, to sledování preběhají přes mobil, to je, tomu se nevyhneme. Uh, takže, takže, pokud by to nebylo spojené žádnou další podmínkou, tak to problém nevidím. Ale ono to pravděpodobně bude, ale nepreběháme čas, takže momentálně, momentálně ano, všechno to, co se děje, i teraz, tak všechno tomu nahrává, ale ne, nejsme ani sektáři, ani, ani zaťažení na konšpirácie, uh, aby jsme z toho mali nějaký, ně, se tím nějak zaoberali nadměru. Furt běží život poměrně normálně, furt můžeme služit pánovi, furt jsme v rodinách, můžete chválit pána. E, veríme, že, že nebude dlouho trvat, kdy, kdy se budeme moct střetnout aspoň na skupinách a tímto vyjadřovat svoji pobožnost. A, takže, takže momentálně, kdyby mi někdo dával náramok, tak a, a nebylo by to spojené s žádnou další podmínkou, co pod, na tento čas. E, by asi nebolo, tak s tím problém nemám, hej. S tím ale, že chci upozornit na jednu věc, že všetky věci může proběhnout nesmírně rychle. Prosím vás, za několik týždňů se svět úplně změnil a změnil se i postoj lidí, zmýšlení lidí, lebo teraz jsme ochotní urobit také věci, které by jsme před měsícem neboli. Hej. Jsme ochotni dát svoje soukromí, svoje len nech nás to také Tak presně je to mysleně. Do jaké míry je to umelé, anebo to není umelé, nevím, ale fakt je ten, že svět se změní daleko rychleji. My jsme se kdysi mysleli, že všechny ty věci se budou vyvíjat, hej, že, že to půjde tak pomalu, rok za rokom. Toto nás vede k tomu, tato zkušenost nás vede k tomu, že. Věci se může změnit velmi, velmi rychle v, v průběhu týždňů, měsíce, roka. Nevíme, já teda jsem zvědavý, jak, jak, v jaké kondici nás svět, e, e, aký bude do konce roka. To bude zajímavý rok, skutečně. Ale znovu připomínám veriacím, pozdvihnite svoje hlavy, lebo toto všetko znamená, že Přichází Pán, my veríme Bibliu, my, my veríme v Ježíše Krista, my, my veríme uh, v, v to, že ho uvidíme, je to naše nádej a tím se třeba zaoberat. Čiže příprava na příchod Kristou a žijeme v těch podmínkách, Ako, ako se dá, s tím, že uh, odpovědá na tu otázku momentálně používat karty alebo náramky bez dalších podmínek není problém. Hej? Ale zatěl. Dobré, tak je tu otázka další. Dobrý den, mám dotaz týkající se koronaviru. Lze na tuto pandemii nahlížet jako na zlo, či jako na soud nad národy, nebo na něco paradoxně pozitivního, co přinese dobré věci. Ku příkladu, lid začne hledat a volat Bohu. Máme se tedy proti tomuto koronaviru? závorka a strachu, panice, který ve společnosti nutně zbudil, jako církev aktivně stavět. Má to smysl? Děkuji velmi za váš názor. A já děkuji za vaši otázku, lebo můžem se venovat aspoň odpovědi, nebo skutečně je to otázka hodná odpovědi a chcem na ni velice opatrně odpovědět. Čiže otázka je, či je Koronavírus má něco společného s božími soudmi. E, počul jsem názor, že, že vůbec vyslovit tuto, na, tuto uh, myšlenku není správné. Já si myslím, že není správné ju nevyslovit. Každý normální kresťan není kresťan, každý normální člověk si klade otázku, co se děje. A každý kresťan si klade otázku, či je to Boží sud. A na tuto otázku musíme velice korektně a správně odpovědět. Odpovědět tak, že v žádném případě to Boží sud není, je, je zlé. Toto vychází, prosím vás, z humanismu, který, který hovorí o tom, že boh je iba láska. Ano, boh je láska, ale boh je i sudce. Nemůžeme, nemůžeme zobrat jednu polohu a druhou vynechat. Nemůžeme hovořit iba o tom, že Boh je láska a nehovořit o spravedlnosti, o sudu. Nemůžeme hovořit iba o nebu a nehovořit o peklu. Na druhé straně nemůžeme jako sekty strašit peklom, armagenonom a zabudnout na to, že Boh je láska. Je třeba aby jsme, to, aby jsme, to, skutečně velice zkoumali a to si myslím, že každý seriózní boží služebník v toto období e, robí. Čiže mně je správné, mně správné e, povedat, že se o boží sud nejedná. Za Za druhé. Mně je správné zle interpretovat to, co se děje, co vám povím asi na jednom příkladě. My jsme se vysporiadali jako církev s jednou myšlenkou a sice, keď někdo ochorie, či je to boží trest, alebo to není boží trest. Či to utrpení má souvis nějaký s jeho hriechom, anebo nemá souvis s jeho hříchom, Hej? někdo tvrdí, že, že, ano, keď někdo ochorel, ochorel tak rok pokání, lebo isto, anebo nějaká tragédie ho postihla, tak určitě v v životě není ně, něco správné, rob pokaně. Na druhé straně někdo to úplně, úplně vynechá a, a jeden postoj je zlý, a i druhý postoj je zlý. Hej. Biblia ohledně této věci hovorí velice přesně. Hovorí, že když někdo ochorí, máme se modlit, aby vyzdravil, a potom tam je, ak spáchal hriech, odpustí se mu. To znamená, je tam možnost, není tam úplné spojeně, že choroba rozna, rovná se hriech. Hej? E, takže, takže, musíme velice rozumně zkoumat, či tato, tato situace má něco společné s možným soudem. A skoro snad, než, než, úplně se s tím vysporiadáme, tak si myslím, že my vlastně potřebujeme vědět, co se vlastně děje, lebo některé věci ma silně znepokojují. A to je manipulace médií, která, která skutečně jako keby mala za cíl vyvolat paniku a strach. Nej? Čo myslím například? Prosím vás, když někdo dává statistiky, já, já jsem děčí, například, že náš ministr, pan Krajčí, toto trochu zkritizoval a chce, důfajme, že nebude donutěný, robit to těž. A sice selektuje to, že někdo zomrel na koronavírus, od toho, že někdo zomrel a mal koronavírus. Hej? To, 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 jsou ty čísla, které máme e, z některých států. E, to jsou čísla, které nám hovorí o tom, že, že, ten člověk zomrel a mal koronavírus. A je to interpretované, že zomrel na koronavírus. Opakuji, já to nezlehčujem. Ale dezinformácie je velice, velice zlá. A potom ľudia zle budu reagovat. Nahněvají se na to, co se děje a tak dále. Takže, čo, takže to vlastně, vlastně, začínám, začínám to otázku, že co se vlastně děje, lebo my ještě přesně vůbec nevíme, co se děje. E, takže budeme pozorovat a verím tomu, že naše vláda, která se teda skvelo, e, chová v této situaci. Ano, já jsem za těto, e, samozřejmě za těto obmezenia, ale Zároveň jsem za to, aby jsme dostavili skutečně presné informace, jak někdo zomrel, či zomrel proto, že mal rakovinu a koronavírus, alebo že mal iba koronavírus. Takže dejme tomu, má dostal zápal plůc. To už tak, jak to náš minister navrhl, že ty lidi, kteří dostali zápal plůc, ano, to, to je vážná komplikácia. Budeme pozorovat. Neobvinujte má z toho, že zlahčujem celou věc, ale da, chci dát do reálu. Nemá cenu, aby lidé prepadly paniky, lebo už se to stalo, že některý lidé, a i veriaci, kteří sledovali od rána do večera e, e, preplněné márnice a podobně, tak samozřejmě dostali, dostali strach a boja. se. Iracionálně se boja, A paradoxně to jim vůbec nepomůže, lebo Víte, že strach Iba přitahujete věci. Dobře, vrátíme se k té otázce, či je to boží soud. Tak, tak odpovídám, že tvrdit, že to není boží súd, je vychází z humanismu, který hovorí, že Boh je iba dobrý, iba láskavý, mírný. A na to by bylo možná prečítat jedno božské slovo z Malachiáša. Tak tyto lidé, kteří to tvrdí, unavují Boha až 2.17. Unavujete hospodina svojimi slovami a hovoríte, čím unavujeme? Tím, že hovoríte, každý i ten, kdo robí zlé, je dobrý v očách hospodinových. Ano, to je humanismus. A má v nich vo všetkých zálubů. To je to, Boh všetkých miluje. Alebo kdeže je vraj Boh v súdu? No tak vidíte, já by se nerad unaval Boha, proto si seriózně zamýšlám nad tím, že že je, že takáto situácia, anebo nebo je, mají čo si dočinit s božím súdom, lebo boh soudca je. Boh soudca nikdy nemusel být, aby bylo jasné. Boh se nikdy nemusel představit lidem jako súca, tak, jako, tak jako otec nikdy nemusí se představit jako ten, kdo například napláca dětě pozadku. Kdyby to dětě bylo úplně dobré, tak by nebylo třeba plácať, ale keďže, keďže někdy zlobí, tak je třeba, aby zasadla sudná rodinná rada a byl venesený trest. Takže Boh se musel žijal kvůli hriechu, postavit jako sudce. Prosím vás, potom by nemalo smysl pokání? Hej? Ako může boží služník tvrdit, že, že, že boh nesudí, a zároveň volat lidí ku pokání. Lebo pokání právě reakcia, pokání je seba posuděnia, teda, pardon, tomu, aby se ušel v súdu ze strany Boha. Hej? To znamená, když voláme lidi po pokání, tak jich voláme k tomu, aby, aby nebyli odsúdení, lebo se blíží súd. A ještě toto možná povím, že, že je dobré, že existují například Biblia hovorí, potom dokončím myšlenku, Biblia hovorí, že že ten, kdo není karhaný, súdený, posuzovaný, naprávaný, je cudzoložňa, lebo se nesprávně vyvíjá. Čiže ten, kdo karhaný, soudený je spravodlivo, tomu je to na prospech, to znamená, že některé súdy jsou sú nám na prospech. Když jsou spravedlivé, tak jsou nám na prospech, lebo nás uvádzají do toho, co je správné a co nie je správné. A naše zprávaně z toho vybočovalo. Hej? Takže, ještě bych snad povedal jednu věc. E, e, súdy musí být, člověk musí být vychovaný ze súdom a súdy v společnosti jsou. Další konštatovaně je, že toto je všechno příprava na sůd večný a možná ještě vzpomenem to, to, že je velký rozdíl mezi súdmi, které preběhají v časnosti, teraz a věčným soudem. To vám přečítám. Existuje večný soud. Hovorím pomalu, aby to bylo úplně jasné. Proto zanechajíc počátky učení a Kristu nesme se k dokonalosti a nekládme zase základu pokeně z mrtvých skutků a věry na Boha, učení o, o omývání, skládání ruk, z mrtvých stání a večnom sůdě. Čiže je večný soud. A na večnom sůdě už nebude možné robit pokaně, už nebude možné se obrátit, už bude iba člověk príjme výsledok. Dobré. Časné súdy jsou a časné sůdy jsou proto, jsou takzvané pedagogické, aby jsme se z nich poučili, anebo ku figuře, je to v kraličtine, to znamená ku príkladu, aby jsme si z toho zobrali příklad, aby jsme jednali jinak a aby jsme urobili korekcie. Dobré, čiže súdy jsou. Můžeme jich XY jmenovat například potopa, rozstylení jazyku byl soud, rozstylení národů vďaka, vďaka uh, uh, jazyků, to, to byla katastrofa ve skutečnosti potom Sodoma Gomora. Ano, to byly súdy, prosím vás, to je, to je bez debat. Proč? Lebo hriech Sodomy a Gomory a prílahlých měst volal k Bohu. A Boh na to odpověděl súdom. A když mi někdo bude tvrdit, že Boh nesoudí, tak, tak to není správné, není to biblické já jsem teď ještě nepovedal, pozor, pozor, je tu soud. Já chci najít konkrétné a úplně korektné odpovědi. Dobře. čiže potom někdo může namítnout, ale to byl starý zákon, tam byl Boh krutý, teď v novém zákoně je Boh láskavý. Tak já, já ti najdem i v novém zákoně, že Boh odsudil lidi, například Herodes se rozletl červama, anebo Ananeše Zafíra padla, padli mrtví, ne proto, že by Petr to způsobil, ale protože že Boh to způsobil. Lebo chovali se zle, nešlachetně, co oni tam robili, to teraz není, nemusíme zkoumat, a byli odsuděni. Dobré. Takže, takže ano, súdy jsou sú a jsou sú súdy časné a je súd večný. Čiže časné súdy, časné súdy jsou. Sú. A teraz je velká otázka, které hriechy vyvolávají časné súdy. Takže, takže předběhám vlastně odpověďou, či my můžeme s tím něco robit, či, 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 Církev s tím může něco robit. Odpověď je ano. Ale najprv musíme preskúmať, co se děje, proč přicházejí nepříjemnosti a co se s tím dá robit. Dobre? Tak na to, na to aby, jsme, aby jsme se pohliďali, tak potřebujeme se pozreť, co vlastně způsobuje nebo vyvolává Boží soud alebo ještě lepše, které jsou ty hriechy do neba volajúce. Hej? E, e, k tomu ještě možná povím to, že ano, samozřejmě, ne každý hřech má svoju, každý hřech je zlý, je hřechom, ale ne každý hřech má v stejnou hodnotu. Farizejové to věděli velice dobře, lebo oni stále robili reblíček, co můžu v zákoně prekročit, lebo někdy se dostane člověk do situace, že něco ze zákona musí porušit a oni stále mali rebliček toho, co teda můžu porušit, které, které porušení je vážnější. Hej? E, to znamená, že jsou hřechy, které, které nespůsobí nějaké velké problémy v národoch a jsou hřechy, které způsobí. Na to, které jsou to, je dobré se pozřet na zjavení 9 2021. No, tu je, tu už pre, prebehly rány, pre, Můj názor je, aby bylo úplně jasné, že koronavírus ne, e, e, není ještě toto, lebo toto už je v, v tom období 7. rokou Božího súdu, to, to, to je zvláštné období, hej. Ale princip je rovnaký. Čtíme. Zjevení 9, 20, 21. Ostatní lidé, kteří nebyli pobiti ranami, to znamená už byli rany, ani neurobili pokání ze svých skutků. Já jsem například minule vravil, že nech není nikdo optimista, a to je, to je odpověď na tu otázku. Ano, lidé jsou teraz otvorenější a lidé se obracají víc jako normálně, hej? Na, na domácích skupinách se obracejí. Boh velice zvláštně koná. Například se připojí nějaká žena žena na, na domácí skupinu, která, která nechodí do církve a na virtuální skupině padne pod Božou mocou. To je mimořádné. To, to tak běžně se nestávalo. To znamená, že Boh teda skutečně koná a lidé e, jsou otevření, ale většina lidí na to bude reagovat, že se bude hněvat na Boha. A neurobí pokání, hej. To, e, to znamená, keď se neurobí pokání, tak bolo, boli nějaké příčiny, aby. E, bol soud, Takže velice rychle. Aby se nekladili démonům. Modlám, zlatým a stříborým, meděným, kamenným, dreveným, které nemůžu ani vidět, ani počut, ani chodit, ani nerobili pokání ze svých vražd, ani ze svých čarov, ze svého smilstva, ze svých krádeží. Takže vidíte, že největší prostor e, je tu venovaný modlárstvu. E, prosím vás, modloslužebnictvo je matka všetkých hřechů. nech je jasné. Vzpomeňte se na Možiša. Ako náhle Boh mu dal desatero, v kterém je zakazovan, zakazované vyrábaní a modiel, moděl bohou z trěborných a tak dále. V tu dobu, kdy dostával desatero, tak v tábore, co urobili Izraelci, urobili zlaté těla a potom se začali hrať, začali smilnit, začali pít, ale prvé bylo byla modla. Nej? Čiže modlárstvo, potom je tu, e, potom je tu, jako ne, do neba volejúce příčina vraždy, nevím teda z hlavy, kolik je interrupcí na, na, Slovensku, na, v Čechách, vůbec na světě, každý den, to jsou vraždy. Čiže, čiže je modlárstvo na světě, je modlárstvo v západních e, kulturech, je modlárstvo Číně, v Indii, všadě na světě je modlářství. Jsou vraždy, vela vraždy. Zo svojich čarov je čarovaně z prítomné společnosti. Prosím vás, to je prítomné oficiální společnosti, o tom hovorím. Ne tajné hriechy, vole, kde robené. To, to je, otázka společnosti. A myslet si, že Bůh na to nějakým způsobem reaguje, je skutečně spozdílet vraždy, čary. Každý den máme veštice na televizních přímačoch. Ani ze svého, ze svojho smilstva. Smilstvo je rozbujněné. Smilstvo je... Ludia smil, smilnili, vždycky samozřejmě, ale to, co se teraz děje vďaka tím... tím lehlo, vďaka tomu lehkému přístupu tak to je rozbuněné, a navyše jsou ještě další sexuální hriechy, které jsou rozmnožené, které jsou specifikum tohoto období a posledních několik deset ročí. A prosím vás, myslit si, že Boh na to prostě nebude odpovědat a všechno bude hladko, budeme, budeme si užívat západnou kulturu. Já si myslím, že že je skutečně nejsprávné a povím to tak ludovo, že ludstvo si koledovalo o čosi, ale tím nie som za to, nech je jasné. Já úplně reálně hovorím, že, že z, toho, z toho biblického nebo toho božého hlediska skutečně e, ludstvo páchlo, anebo pácha hriechy do neba co čo tam ještě je, a krádeže, no krádeže, jsou mega krádeže. E, tato doba, tato doba umožnila ne, ne, že krádeže, ale mega krádeže, hej. Milionové krádeže. Je milionové krádeže, 100 milionové krádeže. Prosím vás, keď například... Já nevím, či větě, ale dýchací přístroj stojí asi 15 000, hej? Možná 20 nevím, ale tak asi. Dobře, to znamená, že za 100 000 by se kupilo kolko? Pardon, za milion by se kupilo 50 strojů. E, za za 10 milionů 500, 000, za 100 milionů 5000 tých, tých ventilací plucných. A my, kečítáme, čítáme, že tam zmizlo 100 tisíc, tam zmizlo 400 tisíc a ta, tak, tak, takže prosím vás, těch ráde, že byly také obrovské také, také, také zlo, že jsou také velké, že běžný člověk si to nerozmění na drobné. Já vám to rozmění na dýchací přístroje Hej? Keď někdo ukradne 100 milionů, znamená to, že okradl, uh, okradl možnost 5 tisíc lidem mít uh, připojení na, na dýchací přístroje. Zajímavé, ne? Takže, takže prosím vás, těto, těto, uh, těto věci se dělaly a Bible to jmenuje jako příčinu, proč přišly hrany. Takže, čo se tý, uh, otázka, dá se s tím něco robiť? Odpověď ano, ano, ano a ano. E, mm, máme několik příkladů, že skutečně, skutečně Boh odložil svůj sůd, ale byl úplně zrušil sůd. E. Například Nilive poznáte. Kdo nepoznáte, tak v prorokovi Jonášovi je příběh, keď Jonáš oznamuje Boží soud a tento Boží súd se nestal, lebo, lebo Jonáš, 3. kapitola, přečítám iba 5. a 10. verš, můžete si to doma přečítat. Keď Jonáš, Jonáš, oznamoval, že bude Boží soud, tak mužově reagovali následovně. A mužově mesta Nineve uverili Bohu, vyhlásili post, oblékli smutočné vědce, všetci od největšího z nich až do nejmenšího z nich. A Boh viděl jejich skutky, že se odvrátili od svojej zlej cesty a tak se Bůh zlutoval nad tým zlým, o ktorom hovoril, že jim ho učiní a neučinil. Tak tady, tuto vidíte, že skutečně je obrovská božá milosrdnost a kež by, by tato situácia vedla k tomu, že lidé urobí sebereflexiu. Problém je, že hriech je tak rozmnožený, že tuto pomohlo pokání na celonárodné úrovni. A z historie víme případy, kdy skutečně urobili celé národy pokání. To byly dny, dny národného pokání. Lidé vyhlásili post a skutečně napravovali se. No takže, či, či, k, němu, či k, něčemu takému může reálně dojít, dejte si sami otázku, teda pardon, odpověď. Já si myslím, že je velice těžko, že by na národní úrovni bylo vyhlásené pokaně. Dobře, a teraz je, je, je druhá paralipomenon 714. A ta hovorí, keby se zohol bož, lud, nad, nad kterým je vzývané božé jméno. To znamená, že, že e, bez ohledu na to, či bude e, národné pokaně, e, či, či bude vyhlásené vládama jednotlivých štátov, mimochodem mě velice zaujímá jedna věc a sice, jako jednotlivé štáty se vysporiadají e, e, s tímto vírusom. To bude Vel, to to mě bude skutečně zaujímat. Hej. A potom můžeme hledat určité souvislosti, proč některý štát dopadl lepší a některý horší. Uvidíme. Ve, velice, velice jsem na to zvedavý. A ne, že bych si to přijal, nech je úplně jasné. Já si přejím, aby, aby e, velice rychle se našel nějaký lék, alebo akcína, která to všechno vyřeší. Ale počkejme. Takže podle mého názoru svět je v takovém stave, že tě výzvy k celonárodnému pokání asi nejsou reálné. Možná, že v některých státech prebehnu. a potom si teda položíme otázku, či může část lidí z těchto států alebo národů něco změnit a tím mám na mysli církev. V druhé paralelipomeno seňo 14 je A keby se zohnul a tak pokoril můj lud, nad kterým je vzývané moje jméno, a keby se modlil a hladali by můj tvár a odvrátili by se od svých zlých cest, já vyslyším z nebes, odpustím jich hřech a uzdravím jich zem. To znamená, že... E je možné, aby část lidí, ne celý národ, ale část lidí změnila chod štátu. A to je církev. Takže, drahí bratři a sestry, teraz je čas, aby se církev prihovárala. A zase je to otázka vplyvu. Eee, ještě možná položme otázku, či je možné, aby církve byly vyzvané k tomu, aby se spojili a společně se modlili za, za e, ukončení koronavírusu, za milost Boží. A i tam vidím veľa problémů, tím nejsi proti, proti spojený církvi, ale rozhodně ne všetkých, lebo přece lebo není možné e, modlami řešit důsledky modlárstva. Hej. Takže je možné, aby ta část společnosti, která, nad kterou je vzýván pánom meno, to znamená, kteří jsou obrátěný a který jsou ochotní urobit pokaně z těch věcí, které jsme venovali, kteří jsou ochotní zástupně jich vyznávat, postavit se do mezery, modlit se, tak jako Abraham, když se modlil za Sodomu, přihovárať Takže na tuto otázku odpovědám, ano, to je možné a to musíme teraz robit. Já jsem urobil ten úvod taky reálný nebo realistický, právě proto, aby bylo jasné, že, že společnost není v dobrom stave a nech se nečuduje, že přicházejí nepříjemnosti. My se z toho netěšíme a chceme, aby se to zvrátilo a chceme, aby Boh se zmiloval. Hovoríme, že poznáme Ježíše. Hovoríme, že poznáme Boha, že máme s ním osobný vztah. Tak proto si myslím, že Boh po nás teraz chce, aby skutečně jsme se pokorovali a modlili se v, aspoň teda ve svých domácnostiach a organizovali modlitby, reťazové posty, například teraz máme my a volali k pánovi. Takže můžeme na co urobit? Odpověď je ano, můžeme. Můžeme urobit, hlavně je třeba, aby my jsme sedali do zodpovedajícího poriadku, aby nás boh aj mohl počuť. To znamená, my musíme urobit pokání. potom očistit se, potom se můžeme přihovarat za svoji rodinu, tu máme autoritu na to samozřejmě, potom se pastory přihovarujte se za církev a všechci veriaci přihovarujte se za církev, aby nás boh chránil, aby nás v toto období požehnal, aby jsme zažívali přítomnost světého ducha doma, nielen v zhromažděních, keď, keď jsme byli zvyknutí na zhromaždění, a velice se na nich těšíme samozřejmě, ale ani toto období není zlé, takže prihovárajme se za seba, za naše rodiny, potom jdeme, až Jdeme až 29.7. Hledajte pokoj města, do kterého jsem vás přestěhoval, a modlíte se za ně hospodinovi, lebo v jeho pokoji budete mít pokoj. Takže ano, my máme vplyv na město. Takže modlíme se za seba, modlíme se za rodinu, prihováráme se za církev, prihováráme se za naše města, jsme solí a světlom, pomáháme v městách a modlíme se za naše národy. Češi, modlíte se za, český národ alebo štát, tam je viac národností. Slováci taktiež, modlíme se za Slovensko a samozřejmě voláme k Bohu, ať celkově ta rana je zastavená a nech, se predlží časy pokoje. Nech se predlží to, aby jsme mohli kázat evangelium. Nech se, my nechceme, aby se predlžili časy na to, aby, aby mohli ještě více smilnit, ještě víc řešit, ještě více brát drogy. My se modlíme na to, aby byli za to, aby byly predlžené dny pokoje ke kázaní evangelia. Takže nech, nech toto zvláštní období skutečně pán pre nás obrátí na dobré. A nech nás to polepší, nech máme lepší vzťah s pánem a ještě vela, vela lidí, nech se obrátí k pánovi a nech pliaga, která je momentálně, způsobí co nejméně škod a nech je brzo ostavená. Haleluja. Modleme se. Haleluja. Bože Abraham, Izáka, Jakoba, tobě čest, chvála, dobrořečení. Vzíváme tě a vyznáváme to, že jsi Bůh, který je spravedlivý a který je zároveň milosrdný. Tak tě děkujeme za to, že si dal svého syna, Pána Ježíše Krista, na to, aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Tak tě prosím na prvním místě, aby v toto období se mnoho lidí obrátilo k Ježíšovi, aby mnoho lidí se znovu zrodilo, aby mnoho lidí vešlo do Božího království. Děkuji ti za to, drahý Ježíš, že si přišel na to, aby jsme měli život, aby jsme měli život v hojnosti. A prosím tě za seba, za svoji rodinu, prosím tě za církev, prosím tě za, za rodiny, bratrů a sester v církvi, aby jsi nás chránil, aby jsi nás zbavil zlého, prosím tě, aby na nikoho nepadl ekonomický problém, aby, aby si se postaral o všechny rodiny, aby si postaral o starší, starší lidi, aby si postaral o každého, aby každý měl co jíst, co pít, aby každý měl důstojní bydlení, aby každý mohl sloužit pánovi. A prosíme tě svatý Bože v meně Ježíše Krista za naše národy. Já tě prosím za český a slovenský národ, za státy i za národy, které žijou na tomto území. Prosím svatý Bože, aby si aby si projevil svoji milost, aby si zastavil celou to, celý ten problém koronavírusu. Prosím, aby v toto období byly, byly změny v společnosti. Prosím tě za vlády České republiky a i Slovenské republiky, aby si jim dal moudrost, aby, aby přijali korektní opatření, rozumný, aby, aby, aby přesně odhadli, co je potřeba dělat a prosím, aby si zbudil církev. Přímluvám, my tě chválíme, vyvyšujeme, děkujeme ti za to, že jsi mocný, že jsi slávný a děkujeme ti za to, že máme věčný život a prosíme, aby tento věčný život se projevil tu na zemi a v meni Ježíše Krista, přikazujeme všem, všem těm uh, uh, problémům, aby uh, byli paralizovaní. Děkujeme Bože, že jsi nám dal šlapat po hadech a škorpionech. Proto v mně Ježíš utlumujeme rozvoj koronavírusu, ať to zahyne, ať to zmizne, ať se navrátí dobrý časy, ať jsou prodloužený dní pokoje a kázání Evangelia. V mocné mně Nazarecko Ježíša. Haleluja. Amen. Haleluja. Buďte požehnaní, buďte plní svatého ducha. dějte se dobře. Šalom, šalom. Uvidíme se v neděli.